Čaute kamoši, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude zase haul. Protože jsem si úplně poprvé ve svém životě objednávala ze Sheinu a půjdeme se na to spolu podívat. Já už jsem to teda rozbalila, už jsem něco z toho i nosila a tak jdem na to. A já tím, že jsem se Sheinu objednávala úplně poprvé, tak jsem tam udělala trošku jako větší objednávku. Protože vím jako od kamošek, že tam objednávají nějaké věci a tak, takže jsem se nebála úplně, kdyby to třeba nepřišlo nebo tak, takže jsem objednala dost věcí a začnu asi doplňkama. Takže z doplňku tady mám nějaký sluneční brýle, ještě jsem se objednávala i nějakou kosmetiku. Tak se jdem na to podívat. První, co tady mám z doplňků, je tady tenhle dvoupísový náhrdelník. Nevím, prostě je to náhrdelník, který se skládá ze dvou částí a je to prostě jako normálně chain, jo. Takhle. Tak přesně takhle ne, ale prostě jeden takhle delší a větší a tady tenhle je zase menší, takže já teda nenosím jako vůbec stříbrné věci, ale právě jsem chtěla tady toto, aspoň k nějakému outfitu se to určitě bude hodit. Potom tady mám dvě věci z kosmetiky. A první věc jsou tady tyhle linky. Já jsem si nechtěla objednávat vyloženě, že make-up nebo korektor, protože si nemyslím, že ta kvalita je úplně taková, že bych si to potřebovala dávat jako na pleť. A objednala jsem si tady tyhle třpitivé linky. A jsou v odstínu 03, asi není tady žádný jiný název. Ještě jsem je nezkoušela, takže jsem zvědavá, jaký budou. Potom tady máme toto. Mě teda překvapilo to balení, že je to jako fakt hezký balení. A tohle je tekutý rozjasňovač v odstínu Tea Cake. A mám ho zrovna dneska na sobě, možná to jde tady vidět. Ale kdyby to nešlo vidět, tak já to potom ještě svočnu do videa, tak. Ale už jsem ho měla několikrát a je fakt skvělej. Já si teda přes něho dávám ještě normální jako pudrový rozjasňovač, ale když byste ho chtěli nosit jenom samotný, tak vypadá dobře i samotný. Drží celý den, takže za mě tenhle rozjasňovač určitě ano. Tak pokračujeme doplňkama a asi... Ne, ještě tady máme jednu věc na kosmetiku. A to jsou tady tyhle houbičky na pudr. Já to používám na sypkej pudr a ty jsou za mě super, jako tady je jich asi 10, takže si myslím, že vám to vydrží jako na dlouho. Potom tady mám čelenku, co jsem si objednala shadow, protože mám jednu bílou a ta je dobrá, ale já jsem chtěla ještě nějakou buď černou nebo shadow. A tím, jak mám tmavý vlasy, tak ta černá mi jako splývá docela s vlasama, tak jsem si objednala tady tu shadow a to je prostě normální čelenka, jo, takže nic závratného. Potom, z toho jsem úplně nadšená, to jsem měla dneska na sobě. To je tady tato čelenka. Vypadám jak nějaká ruská babuška. Já si to musím dát na sebe teď, protože to je úplně skvělý. Prostě to jsou takový ty TikToky, jakože tell me you're Slavic without telling me you're Slavic. Tohle je ta čelenka. Je mega teplá. Je to prostě pohodlné na té hlavě, vypadá to dobře, takže toto za mě určitě ano. Teď tady mám ještě jednu poslední věc na hlavu. A to je tady takováhle rádoby kukla, řekněme. Nevím, jak to mám popsat, vám to ukážu jako na sobě, ale on se to spíš hodí, když máte jako vlasy sepnutý dozadu, než s rozpuštěným, ale pro zasmání, abyste se zasmáli. Takhle to vypadá určitě úplně na píču. Ale když bych měla ty vlasy, jako třeba dozadu do cupánku a já to nějak vystyluju s nějakým dobrým outfitem a to půjde. A když ne, tak prostě to stálo asi $2, takže mě to nebude tak líto, když bych to nenosila náhodou. Když to mám tohle na hlavě, tak vám ukážu sluneční brýle, který jsem si koupila. A koupila jsem si tady tyhle stříbrný
nejsou stříbrný, prostě šedý a ty jsou mega dobrý. Neměla jsem je sice ještě na sobě, ale myslím si, že vypadají dobře. A ještě tady mám jedny brýle a to jsou tady tyhle. A ty, když jsem si dala na tu hlavu, tak jsem si říkala, no tak v tom nemůžu jít ani jako pro děcka do školy. Já si dám na hlavu schválně, jo. Já vypadám jak pilot čmeláku. Si je nebudu úplně nosit, no nevím, možná bych to nějak vystylovala, ale úplně to nevidím. Teď jdeme na letní oblečení, protože já za asi měsíc a půl, nebo tak nějak, tak letím na dovolenou. A letím do tepla a chtěla jsem prostě nějaký šaty a prostě nějaké letní oblečení, takže jsem pár kousků objednala. Takže první, co tady mám, je tady takovejhle přehoz přes plavky s dlouhým rukávem. Takhle to patří. Takže toto prostě jenom přes plavky, obyčejný, dobrá kvalita, ujde to, takže toto za mě ano. Potom jsem si koupila dvoje šaty a jedny jsou takovýhle modrobílý, takhle mají vršek na šňůrky udělaný, tady jsou vzadu na zip a jsou dlouhý až úplně na zem a jsou jako obtáhnutý. Nejsou průsvitný, což mě překvapilo a jsou fakt jako z příjemného materiálu, takže tyhle za mě jsou super. Druhý šaty, co tady mám, k těm jsem si objednala takovýhle kalhotky. A oni ty kalhotky jsou prostě takhle růžový a vzadu takhle srdíčka. Jo. A já jsem si objednala tady k těm šatům, protože tady tyto šaty jsou bílí, jsou zase dlouhý úplně až na zem a mají úplně volný záda, až prostě úplně jako k zadku. Takže já jsem si objednala ty kalhotky ve větší velikosti, že jako když bych je vytáhla ty kalhotky, tak tam budou vzadu vidět ty srdíčka jakoby na těch zádech, nad tím zadkem. Ale ty šaty jsou tak průhledný, že normálně, já jsem si to zkoušela právě takhle jako dohromady. A já jsem si dala ty kalhotky a tady je tady tenhle lístek. A ten lístek, tady tenhle bílej, jde vidět až přes ty šaty prostě, jak je to průhledný. Ty šaty za mě asi úplně ne, protože nepotřebuji, aby každý viděl moje bradavky a moje prsa, protože bych je nosila bez podprsenky, logicky, když to má volný záda. Ale možná třeba přes plavky nebo tak. No nevím. Prostě toto je za mě docela zklamání a na ty jsem se zrovna těšila. Tak a poslední věc na dovolenou. Tady mám tenhle set, což je set sukně a topu. Ten top je takhle normálně jako přes hlavu a trojúhelníkový vršek. Ten vršek, jako já nemám úplně že nejpevnější prsa, ale v tomhle to je jak kdybych měla na mé podprsenku. Takže to vypadá fakt dobře. A i k tomu tady tahle sukně takhle na zavázání. A to vypadá fakt dobře taky. Takže toto mám na dovolenou. A teď jdeme už jako na normální oblečení. A objednala jsem si tady takovýhle, není to mikina, je to prostě takový triko s dlouhým rukávem a takhle na rozepínání až dolů. Je to z hrozně příjemného materiálu, je to fakt jako kvalitní. Já jsem si objednávala M-ko, myslím, no tady to není, ale objednala jsem si M-ko. Já teďka nenosím nic jiného do fitka. A
Potom do fitka jsem si objednala tady tyhle legíny. Takovýhle šedočerný barvě. Tohle za mě super a už jsem si objednala 2 další. Jedeme dále. Potom tady mám jedny tepláky. A jsou to takovýhle černý, obyčejný tepláky, které jsou dole jako rozšířený. Objednala jsem si teda Elko, mají normálně kapsy a já jsem byla překvapená z toho materiálu, protože já jsem předpokládala, že to budou nějaké jako tepláky prostě, které můžu mít, nevím, jako na doma nebo tak, ale já je budu nosit normálně a i ven, jako třeba do města nebo tak, protože oni jsou z takového kvalitního materiálu, že to vypadá prostě jako nějaký kalhot. Další, tady mám šedý legíny a jsou to takovýhle šedý legíny, jak už jsem řekla, a mají zase dole rozšířený ty konce. Já jsem si to teďka hrozně oblíbila a nenosím v podstatě jako žádný upnutý už kalhoty, kromě teda jako legín a tak, ale vlastně u toho pasu máte udělaný tady to jakoby přehrnutí přes ten okraj a je to tak jako už udělaný, už tak jako zapošitý. Takže ty jsou za mě super. A jsem zapomněla ukázat tady tenhle kryt, který je úplně boží a úplně ho miluju. A je to takovýhle stříbrnej a on je prostě 3D, že jako, no prostě je úplně boží. A stál asi $2, takže to byl prostě styl. Jsem teďka oblíbila hrozně šedou barvu. Takže jsem si tady koupila takovýhle jako přehoz. Není to ani mikina, protože je to úplně tenoučky, ale je to takový tričko s dlouhým rukávem. A prostě jen tak na doma nebo do fitka. Tady mám ještě 2 trička. Jedno je takovýhle bílý s dlouhým rukávem. A má tady takovýhle výstřih. Tady toho tričko, jako dalo se to předpokládat, ale ono je docela průsvitný. Takže, a já jsem ho chtěla právě nosit bez podprsenky, ale ono jak je průsvitný, tak bych to asi úplně neriskovala, protože to jde dost vidět, takže to nevím, jestli úplně unosím. A další tričko, což je za mě, který je za mě super, je tady tohle. Zase s dlouhým rukávem. Tohle mám ve velikosti M. Ono to vypadá, že je jakoby obráceně jako na ruby, ale není, patří to takhle. A fakt se mi líbí, že je takový jiný, jako není to úplně obyčejný tričko, takže tohle za mě je super. Poslední 2 věci, které tady máme. Je to takovejhle svetr, rádoby svetr. Já ho zatnu, abyste viděli, jak to vypadá. Takže je to takhle s dlouhým rukávem a vepředu na zip. A je z mega dobrýho materiálu, což jsem fakt nečekala, že to bude takhle kvalitní. A úplně poslední věc, co tady mám z Sheinu, je tady tahle mikina. Já jsem měla trošku strach, protože já jsem tomu Sheinu úplně nevěřila na takové jakoby věci, co, jako jsou mikiny, bundy a tak. To jsem si úplně nechtěla objednat, ale zkusila jsem si objednat tady tuhle mikinu. A objednala jsem si takovouhle šedou mikinu. Tahle myslím v L, protože jsem chtěla, aby byla oversized a je oversized. Je z dobrýho materiálu a teďka fakt nenosím nic jiného. A původně jsem chtěla natáčet, že to bude jenom Shein haul, ale já jsem dneska byla ve městě a trochu jsem se šla podívat do Zary
a do Urban Outfitters a trošku jsem si něco koupila ještě, takže vám to teď ještě ukážu tady jako k tomu. První, co jsem si koupila v Zaře, je tady tenhle šedý svetr, takhle s krátkým rukávem. Mám ho ve velikosti M. Já si myslím, že bude super, když ho zkombinuju třeba jenom s bílým tričkem, s dlouhým rukávem jako upnutým nebo přes košili. Si myslím, že to bude vypadat dobře, takže to je tenhle svetr a stál, myslím, $35. A potom, co jsem si ještě koupila v Zaře, z čeho mám mega radost, tak je tady tato teplákovka, na kterou jsem se dívala už hrozně dlouho. Vím, že už ji jako mají hodně dlouho. Koupila jsem si takhle tepláky a oni mají i ty tepláky, i ta mikina, mají takový ten washed efekt, že to vypadá jako, že už jsou nějakou delší dobu nošený. A to je za mě prostě úplně boží. Já to miluji, jsem se do té teplákovky úplně zamilovala. To jsou ty tepláky, jsou normálně na zavazování a zase mají rozšířený dole ty nohavice. Takže to jsou tepláky a ty jsem si brala, myslím, v L-ku. Ano, v L-ku. A potom jsem si k tomu vzala mikinu. Ta je za mě taky úplně boží. Mikina na zip. A tuhle mám, myslím, taky v L-ku. Jo, v L-ku. A ta je jako dost velká, ale prostě já to mám ráda, ty velký oblečení, takže velký mikiny a tak jsem chtěla říct. Takže toto je ta teplákovka a já jsem z toho úplně nadšená. A potom jsem se šla podívat do Urban Outfitters a samozřejmě jsem šla do pánského oddělení se podívat a něco jsem tam ulovila. Jsem si koupila v Urban Outfitters mikinu, takovouhle hnědou, oversize zase. Je to od značky Standard Cloth. Nikdy jsem o té značce neslyšela. A je takhle teda s kapucí, vzala jsem si ji v L-ku a tím, že je to pánský L-ko, tak je jako prostě velká. Jakoby není, že dlouhá, ale má dlouhý rukávy a tak, ale to je tak něco příjemného. Takže tady ta mikina. To by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. A můžete mi napsat do komentáře, který kousek se vám líbil nejvíc a který kousek se vám líbil nejméně. To by mě zajímalo. A vidíme se u dalšího videa.